Nejdůležitější zákon roku směřuje do sněmovny. Návrh státního rozpočtu na rok 2025 budou poslanci projednávat ve středu 23. října. Státníka se zatím počítá s mankem ve výši 241 miliard korun. Národní rozpočtová rada však ve své zprávě upozornila na nerealistické a neúplné odhady u některých položek. Výše deficitu by tak podle ní měla být spíše něco k 290 miliardám. Podle premiéra Petra Fialy se jedná o pár desítek miliard rozdílu a tak to nevadí. Téma dnešního epicentra. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu vítám ekonoma a člena Národní rozpočtové rady Petra Musela. Dobrý den. Dobrý den a díky za pozvání. Děkujeme, že jste ho přijal. Pane Musele, úkolem Národní rozpočtové rady je být hlasitým alarmem v letadle, které se řídí k zemi. To jsou vaše slova při vašem zvolení v roce 2022. Deficit je nyní naplánován na rok 2025 ve výši 241 miliard. Podle vás, podle rady, možná je to spíše k 290 miliardám. Řídí se tedy naše letadlo k zemi? No, um, zřejmě narážíte na naše vyjádření k tomu návrhu rozpočtu. My neříkáme, že ten, že ten deficit má být vyšší, my jenom říkáme, že si myslíme, že některé příjmy, respektive některé položky na straně příjmů i výdajů jsou trošku v rozporu s tím, co lze reálně očekávat. Čili nechtěl bych, aby se to interpretovalo, to naše stanovisko, nebo naše vyjádření, takže horujeme za vyšší deficit, jenom říkáme, že některá ta čísla za nás nejsou úplně, úplně, řekněme, poctivá nebo realistická. K tomu se dostaneme, ale kdybyste se, se vyjádřil ještě k tomu, jsme tedy v letadle, které se řídí dolů? Řekl bych, že jsme v letadle, které se řídilo dolů poměrně strmě. Podařilo se nám tu letovou hladinu trošičku srovnat, ale pořád ještě nejsme v úplně bezpečné letové hladině a k té klopotně směřujeme. A měli bychom ji dosáhnout nejpozději v roce 2028, k čemuž nás mimo jiné nutí naše vlastní rozpočtová respektive fiskální pravidla. Hmm. Vy jste v té zprávě právě uvedli, že návrh rozpočtu nerespektuje v některých položkách principy reálnosti a úplnosti a uh, že rada provede dále diskuzi s ministerstvem financí a dalšími zainteresovanými ministry. Myslíte si, že jste jako rada skutečně dostatečným alarmem? Tak řekl bych, že děláme, co můžeme, protože ten zákon, který definuje náš mandát, nám vlastně nedává nějaké reálné pravomoci k tomu, abychom buď na rozpočet dávali palec, jako že ho schvalujeme, nebo dávali palec dolů, jako že ho zamítáme, což si myslím ale, že je v pořádku. A myslím si ale, že ten náš hlas je poměrně dobře slyšet, což je i třeba úkolem vás médií, abyste dávali vědět, hele, tady je nějaký orgán, který říká, Tohle není úplně v pořádku. On je, on je určitě dostatečně slyšet. Otázka je, jaký má potom ten reálný vliv. A mě by zajímalo vlastně i jestli ta diskuze, o které hovoříte, že dál vedete a povedete, tak jestli je dostatečně konstruktivní, když tady vidíme například premiéra Petra Fialu, který vaše závěry v médiích svým způsobem bagatelizuje. Například v rozhovoru pro CNN Prima News uvedl, že v rozpočtu chybí desítky miliard a to ve finále zas tak nevadí. Upřímně řečeno mluvíme o pár desítkách miliard ze dvou bilionů, což, což by tedy měl být předpokládaný příjem rozpočtu, ty, ty dva biliony. Tak jak, jak konstruktivní potom ta diskuze vlastně v reálu je? No, fajn, tak potom, ale ta vláda by neměla říkat, že se snaží nějak výrazně konsolidovat veřejné finance, když jako ve finále slyšíme, že nějaké desítky miliard korun sem, desítky miliard korun tam nevadí. A vyvolává to ve vás nějaké obavy, když taková vyjádření slyšíte? Jasně, vyvolává, protože jsme v podstatě rok před parlamentními volbami a nám bylo jasné, že ten rozpočet na rok 2025 bude velmi obtížné sestavit, protože máme omezený zdroj příjmů, nebo máme omezenou hromádku příjmů a na druhé straně máme, řekněme, vlčáky, kteří by rádi z té hromádky co nejvíce utráceli a to jde vždycky velmi špatně dohromady a takže ten výsledek pro nás do určité míry není až tak velkým překvapením, ale proto i přišlo to naše vyjádření, abychom na to upozorňovali. Pojďme se tady společně podívat na ty jednotlivé položky, které byste v té zprávě zmiňovali. Za problematické rada považuje zejména příjmy z prodeje emisních povolenek, které jsou rozpočtovány vyšší 30 miliard korun. Podle vás je ten příjem nadhodnocený a to cirka o 10 miliard korun. Petr Fiala na to reagoval s tím, že gestním, gestním orgánem pro povolenky je Ministerstvo životního prostředí, které za svým odhadem ale stojí. Ten výnos emisních povolenek vychází z toho, jak se bude trh vyvíjet a když gestní ministerstvo říká, že to bude takto, tak nemám důvod. Tomu nevěřit. Já se tedy ptám, my, občané České republiky, většinově lajkové, čemu tedy máme věřit my? Tak tam jde o to, že co se týče odhadu příjmů z emisních povolenek, tam, tam se vždycky pracuje s nějakým intervalem a z nějakého důvodu se v tom návrhu ocitlo číslo těch 30 miliard, které je spíš na horní hranici toho intervalu. Ale zkušenosti, které máme i z minulých let, ukazují, že právě je lepší se v těchto odhadech držet při zemi, protože jde o to, že v průběhu toho roku, který nás čeká, dochází k tomu, že část těch emisních povolenek je vyřazena z trhu. To znamená, že množství povolenek, které nakonec pro Českou republiku připadají v úvahu, která je schopna, řekněme, zpeněžit na trhu. Tak se zkrátka nerealizuje. Druhá věc je, že ten příjem z emisních povolenek také závisí na ceně těch emisních povolenek. A jejich cena šla v posledních, řekněme, měsících poměrně výrazně dolů. Když to ten návrh počítá s tím, když to přepočteme, s tím, že by ty povolenky měly stát více než 100 eur, což v tuhle chvíli bereme jako opravdu velmi, velmi optimistické. A také, jak jsem říkal, ta zkušenost minulých let ukazuje, že ty odhadované příjmy z emisních povolenek se spíše nenaplnily, než hmm. naplnily. Hmm. Mezi ty další uh, výhrady, které jste měli, patří to, že i uh, není rozpočtována odpovědející částka na dávky důchodového pojištění. Ta rozpočtovaná částka na rok 2025 je podhodnocena v rozsahu 5 až 7 miliard korun, podle vašeho názoru. A k tomu je tam nesoulad návrhu ministerstva průmyslu a obchodu na krytí dotací na obnovitelné zdroje energie. A dále je tam problematika platu nepedagogických pracovníků, která se potýká vlastně se změnou legislativy, která zkrátka ještě nebyla projednána. Když se na tyto všechny nesrovnalosti podíváme, jak k tomu došlo? Je to, došlo k tomu nějakou systémovou chybou? Je to otázka tedy, je to chyba, nebo je to jenom nesoulad nějakých názorů? Já bych řekl, že asi je to nesoulad názoru, respektive nesoulad právě toho, že, jak jsem říkal před chvílí, máme nějakou hromádku peněz, která, což nám přináší nějaké peníze do rozpočtu, odhadovanou hromádku, a na druhé straně máme příliš mnoho ministrů, kteří ovládají nebo jsou na tzv. výdajových ministerstvech. A samozřejmě jejich zájmem je hlavně v předvolebním roce nebo v tom volebním roce utrácet co nejvíc, protože chceme samozřejmě dát zprávu svým voličům, že na ně myslíme a že, a že právě jejich rezort přináší to, co ti voliči, co ti voliči očekávají. Na druhé straně, nebo z toho vyplývá i to, že pak je velmi obtížné ten rozpočet uh, nějak smysluplně sestavit, tak, aby abychom ještě mohli říci: uh, deficit bude menší než byl v loňském roce, ale zároveň to chceme držet tak, abychom v tom volebním roce nepřinášeli voličům zprávu o tom, že teďka škrtáme nějaké výdaje nebo nedej bože zvyšujeme daně. Hmm. No, takže z toho potom vychází návrh rozpočtu, který v několika položkách řekněme, stojí na vodě, nebo jsou tam nějaké otazníky. A jak problematické je, že ty otazníky dohromady tvoří, řekněme, kolem 45 miliard zhruba? Já na tohle vždycky říkám, že na jedné straně to vypadá, že to, opravdu, že to jsou malé, malá procentíčka z těch celkových výdajů, ale ve finále jsou to vlastně ty, řekněme, mezní, mezní výdaje, právě takhle malé, které... Mohou rozhodnout o tom, jestli ten rozpočet je sestaven realisticky nebo ne. Protože potom, když vlastně zjistíte, že třeba tahle 10 miliard, jak jsme se bavili o povolenkách, je tam otazník, tak pak je otázka, jestli, jestli další výdaje jsou už teda spolehlivé nebo ne. Hmm. Dalším problémem je i to navýšení v rozpočtu na rok 2025 na výdaje, které souvisí s povodněmi. To je tedy 10 miliard. Vy požadujete to, aby tyto výdaje byly účelově navázány. Mě zajímá, je to vůbec možné takto dopředu skutečně účelově navázat a myslíte si, že vám aspoň v tomto ohledu vláda vyjde stříc? Tak já bych možná se bavil o těch 30 miliardách, o kterých se vlastně navyšuje. A už v letošním mm. roce, tam možná to navázání bude mnohem klíčovější, protože tam jsou dvě věci. Za prvé, nechceme, aby ty peníze šly na jiné výdaje, než které skutečně souvisí s odstraňováním povodň, povodňových škod. Ale pak je tam druhá věc, která se týká to, jak nakládání s těmi penězi definují rozpočtová pravidla. A sice pokud je vláda nechá v tzv. vládní rozpočtové rezervě, a nestihne je do konce roku utratit, tak ty peníze v podstatě jakoby padají pod stůl. Když to když je ještě stihne do konce roku alokovat na příslušné rezorty, což pravděpodobně bude rezort životního prostředí, zemědělství, možná dopravy a dalších, tak a ty rezorty nestihnou ty peníze utratit do konce roku, tak ale je mohou v podobě tzv. nároků z nespotřebovaných výdajů přesunout právě do příštího roku. Čili já bych řekl, že mnohem klíčovější je to, co se, nebo jak se alokují ty peníze z letošního těch 30 miliard než, než těch 10 miliard na příští rok. Ale samozřejmě i tam chceme, aby ty peníze opravdu šly jenom na, na odstraňování těch původních škod. Když jste řekl, že spadnou pod stůl, co to znamená, kam spadnou? No, neutratí se, nebudou k dispozici. Mm -hmm. Když se podíváme na tu celkovou částku, těch 40 miliard, tedy 30 miliard pro tento rozpočet, 10 miliard pro ten rozpočet na příští rok, respektive dluh, podle ekonoma Lukáše Kovandy, pokud výjdeme ze situace při minulých povodních, tak by vládě mělo stačit čtyřikrát méně. Tak je ta částka 40 miliard opravdu adekvátní? Je čtyřikrát méně než těch 40 miliard? Ano. nebo To znamená, 10 miliard by mělo ano. stačit? To opravdu nedokážu tady uhradnout. Ještě nejsou sečteny ty povodňové škody. Já bych možná tady jenom zdůraznil: nelze stotožňovat povodňové škody s částkou, kterou by měl na, na odstraňování těch škod uvolnit státní rozpočet, protože předpokládám, že valná většina toho poškozeného majetku je pojištěná, čili odhad je, nebo ty zkušenosti z minula hovoří o tom, že z těch celkových škod zhruba čtvrtinu potom hradí veřejné rozpočty, takže já říkám, nevím, ještě je podle mě ještě brzo na to, abychom mohli tu finální cifru říci. Se s tím pojí problematika rozpočtové rezervy, protože podle dostupných informací byla ta letošní rozpočtová rezerva už téměř vyčerpaná. Přitom Česko za těch 8 měsící, měsíců před těmi povodněmi vlastně nezažilo nějakou velkou mimořádnou nebo nečekanou událost. Proč si tedy na ty škody po povodních musíme půjčovat? No, no. To byste se měli spíš zeptat, právě uh, rezortu financí, kam se ty peníze z rozpočtové rezervy poděly. Ale zase platí tady to, že ta rozpočtová rezerva je tam zřizována právě pro nějaké. Nečekané výdaje v souvisejí, v souvi, související s nějakými živelními pohromami nebo něčím, co zkrátka nelze předpo, předpokládat při sestavování toho rozpočtu. Pokud se ta rozpočtová rezerva vyčerpala během roku na nějaké výdaje typu běžných výdajů, tak samozřejmě zase s tím nelze úplně se stotožňovat, že takhle by se mělo s rozpočtovou rezervu nakládat. Měla by tedy ta rozpočtová rezerva být vyšší, nebo jaké to ponaučení, které bychom si z toho měli vzít? Uh, tak zákon říká, že ta rozpočtová rezerva musí činit alespoň nejméně 3 desetiny procenta z celkových rozpočtovaných výdajů, což pro leto, letošní rok znamenalo asi 6 miliard. Uh, nakonec tam bylo vytvořeno nějakých 12 miliard. Pokud se nepletu, na příští rok se počítá s 8 miliardami, což je zase více, než stanovuje to minimum. Uh, čili. Uh, Těžko říct, jestli, by to, jestli to znamená, máme mít v jednom roce vyšší rezervu, v jiném roce menší. To, hmm. to je opravdu asi spíš na politickém rozhodnutí v tuto chvíli. Za nás by ale skutečně ta rezerva měla být uh, využívána k financování nepředpokládaných, neočekávaných výdajů. Hmm. Jako nejrychlejší cesta se podle Petra Fili nabízí to vydání povodňových dluhopisů. Je to vhodný nástroj podle vašeho názoru a jaká by měla být ta úroková míra, aby vlastně se to státu vyplatilo a zároveň, aby to nalákalo potenciální investory? No pozor, povodňové dluhopisy to je zase nějaký pojem, který se tady zažil z těch minulých velkých povodní. Tehdy ale ty povodňové dluhopisy spočívaly, v, nebo jejich smysl spočíval v tom, že stát chtěl vlastně dát příležitost běžným střadatelům k tomu, aby si mohli koupit státní dluhopis, aby tím projevili nějakou solidaritu. V současné době si myslím, že to nedává smysl takovéhle speciální dluhopisy vydávat, protože by to mimo jiné znamenalo, aby úroková sazba byla vyšší než u těch běžných dluhopisů. Hmm. A jsem přesvědčen o tom, že stát v tuto chvíli stále nemá problém uh, emitovat dluhopisy v objemu 40 miliard a nemá problémy na tom finančním trhu, zjednodušeně řečeno, udat. Že prostě zkrátka po nich ta poptávka je, takže nevidím úplně důvod, proč by se měli vydávat zvláštní dluhopisy s vyšší úrokovou sazbou jenom proto, abychom občany motivovali k tomu e, projevit nějakou solidaritu. Hmm. Pojďme se podívat na právě ty platy nepedagogických pracovníků, protože provozní zaměstnanci škol, opravdu od uklizeček přes školníky, účetní, hospodářky až po správce IT, mají od příštího školního roku financovat zřizovatele, což v případě základních škol jsou tedy obce. Rozpočet ministerstva školství už tedy s jejich financováním pro příští rok nepočítá. A jak už jsme zmínili, tak je k tomu ale potřeba změna legislativy, která ale ještě není vůbec projednávána. Minister Mikuláš Bek uvedl, že i kdyby k té změně zákona nedošlo, takže uh, ty prostředky jsou přislíbeny, je to nějak předdomluvené a to tak, že by se brali z vládní rozpočtové rezervy. A tady mě právě zajímá, je to z vašeho uh, pohledu v pořádku a je to dostatečná záruka pro ty neparagogické pracovníky, že ty peníze dostanou? No to jsme zase u toho. Vládní rozpočtová rezerva by rozhodně neměla sloužit k nějakému dofinancovávání výdajů v situaci, kdy my na začátku víme, Respektive nevíme, jestli na ně máme rozpočtováno dost nebo na ne, jestli dojde k příslušné změně legislativy, tak aby se část těch peněz zase převedla na zřizovatele, a ti potom financovali uh, ty nepedagogické pracovníky. Takže jako to je pořád, se točíme v kruhu a pořád tam jako, prosakuje tady ten princip lepit ty výdaje v podstatě z čehokoliv, ale i právě z té rezervy, která ale není zřizovaná kvůli těmto nebo na tyto učili. Toto je tedy špatně, takže co byste jim doporučil? No já bych doporučil to prostě narozpočtovat na poctivě, anebo alespoň už teď mít uh, legislativu v takové fázi, kdy je vysoká pravděpodobnost, že skutečně bude schválená a že se můžeme spolehnout na to, na to, že od příštího školního roku ty nepedagogičtí pracovníci budou financováni z rozpočtu zřizovatelů, Když to znamená, říkáte, uh, z rozpočtu obcí a krajů. Když tedy říkáte, uh, navrhuji to na, rozpočtovat poctivě, znamená to, že teď je to rozpočtováno nepoctivě. No, teď je to rozpočtováno tak, že se počítá s tím, že ta legislativa je projde, nebo ta změna, no tak jako nerespektuje to ten princip rozpočtování, který by to respektovat mělo. Hmm. Dva roky se s platovými tabulkami pro učitele nehýbalo. Závislo to vlastně na každém řediteli, kolik tedy tomu konkrétnímu pedagogovi dál. Bylo to zkrátka vlastně, byly to finance, které se promítaly do odněn. Pro příští rok by ale platy měly zrůst každému pedagogovi a to o 7 Tak se tady aspoň do, dohodl ministr Beck z odbory. Je tento růst platů z vašeho pohledu dostatečný a zároveň udržitelný pro naše veřejné finance? <laughs> Já si nebudu úplně jako arbitr toho, jaký růst platu je dostatečný nebo nedostatečný. To skutečně záleží na tom, jak si to vláda vyjedná s odbory, ale zřejmě narážíte na to, nebo možná se jiným způsobem ptáte na to, jestli naše školství je podfinancované nebo ne. Tam se i na srovnání možná i s, s různými evropskými zeměmi. Tam zkrátka čeští učitelé jsou dostatečně, jsou dostatečně dobře zaplaceni. Mluví se o jejich platech každý rok. Jasně, tak každý rok se mluví o platech lékařů, o platech pracovníků v sociálních službách, o platech policistů, hasičů a tak dále, čili jako my si musíme říct, jestli ten balík peněz, který vybíráme na daních, tak jestli nám skutečně stačí na pokrývání všech těch služeb, které by nám měl poskytovat stát. A pokud si tuhleto otázku nepoložíme, tak pak se budeme přesně utápět v diskuzích typu, jestli růst platů učitelů o 7% je dost nebo málo. Hmm. My se ještě k té příjmové části dostaneme, ale když jste zmínil ty, učitele, ty, ty, ty lékaře, tak praktičtí lékaři, ambulantní specialisté chtějí 29. a 30. října stávkovat. Minister Válek se nedohodl se zdravotníky na tom zvyšování platu a zkrátka řekl, že nemá kde brát. Je to tak? Nemá kde brát? No, tak jako veřejné finance vidíme, v jakém jsou stavu a, a v takovém stavu zkrátka jako nemáme kde brát. To skutečně je. Existuje tam nějaké akutní řešení toho problému, protože teď není pro, samozřejmě prostor pro velk, nějaký velký systémový krok. <laughs> to, jako to je úplně neumím posoudit, jako jestli tam je teďka nějaké řešení. Pokud prostě vláda nebo, nebo ministr Válek řekne, že bude chtít aby praktici dostávali větší objem peněz, tak to bude znamenat, že to bude na vrub zdravotních pojišťoven a ten systém zdravotního pojištění také jako zrovna neoplývá nějakými přebytky, přebytečnými hmm. zdroji. Další skupinou jsou policisté. Ty také chtějí protestovat a vyhroží dokonce odchody. Vít Rakušen jen sliboval, že od ledna zvedne platy o 5% a těm nejhůře placeným zrostou ty platy dokonce více. A ta realita zase jiná. Ty nejhůře placení dostanou 5% a zbytek vlastně méně a méně, až ty nejlépe placení nedostanou vůbec nic. Takže tady předpokládám, že je asi to odpověď stejná. Také to, minister to Rakušan bude... nemá nějakou jinou Jasně. možnost, odkud by ty peníze no, mohly nemá, sít. tak jako... Tak stát, nemá z čeho to brát. Nemá, nemá. jako stát, stát funguje nebo ty veřejné finance fungují v systému, kdy vlastně dneska si musíme půjčovat i na ty běžné výdaje. Hmm. Jo, čili jako nemáme peníze, kterými bychom mohli jako říct, tak tady vám přidáme a je to v pořádku. Další věc, a to odpovím zase vlastně jenom jinými, jinými slovy, stejně. Potřebujeme skutečně tolik policistů? Já neustále slyším, že chybí policisté, chybí hasiči, chybí učitelé, nebo respektive ti zástupci těchto skupin jako tohle neustále říkají. Ale jako, když se potom podíváme třeba u těch policistů na, na čísla, tak my v podstatě máme přepočné obyvatele víc policistů, než je třeba v Růměn Evropské unie. Tak jako, potřebujeme skutečně mít tolik policistů. Mm -hmm. A pokud, pokud říkají, my nestíháme, protože jsme zahlcováni nějakou agendou, nějakou administrativou, no OK, tak se pojďme ptát, jak to udělat, aby tu administrativu nemuseli řešit. Jako to jako jiné řešení není. Hmm. A teď v kontextu toho všeho, o čem jsme hovořili, a zmínili jsme jenom pár skupin obyvatel, tak si vláda schválila návrh, podle nějž by platy vrcholných politiků i soudců a státních zástupců příští rok vzrostly o 6,95%. Připomenu, že Ministerstvo práce sociálních věcí původně navrhovalo to skokové navýšení zhruba o 13,7%. To vyvolalo samozřejmě ostrou kritiku. Mě zajímá, jestli tento návrh právě vzhledem k vývoji české ekonomiky a obecné situace a stavu společnosti, jestli je z vašeho pohledu v pořádku. Jasně, tak politika je asi o symbolech a to, že politici teďka mají rozhodnout o tom, jestli si zvýší platy rok před volbami, tak je samozřejmě nešťastné. To je asi jako první věc, kterou bych tomu řekl. Druhá věc, kterou bych tomu řekl, že já nejsem proto, aby v čele státu byli špatně placení lidé. Čili já si dovedu představit klidně to, a jejich platy jsou mnohem vyšší, než jsou a ať je tam klidně, ale zároveň nastavený nějaký automat, podle kterého se ty platy budou valorizovat. Právě abychom nebyli Svědky čas od času takovýchto diskuzí. Dává vám jako ekonomovi smysl i ta navázanost mezi vlastně platy soudců a vysokých vládních představitelů, vysokých politiků? Asi, tak jako když říkám, že bych si rád představoval nějaký automat, tak by to asi chtělo mít navázané, navázané na nějakou veličinu, dovedu si představit třeba na růst průměrné mzdy hmm. nebo něco takového. Hmm. Pojďme se podívat ten státní dluh. Státní dluh České republiky dosáhl ke konci letošního třetího čtvrtletí rekordní hodnoty a to je 3,334 bilionů korun. V meziročním srovnání se tady jedná o nárůst o 219 miliard korun. Na každého Čecha tak teoreticky připadá dluh 306 460 korun. Ještě připomenu to, že náklady na obsluhu státního dluhu, tedy úroky, které si užtojeme jenom za to, že vlastně někomu dlužíme, by v roce 2027 měly být až 117 miliard korun. Jak moc problematická tato čísla jsou? Dovolím si odpovědět proti otázku. Ano. Když řeknete 3 biliony, 333 miliard, je to podle vás hodně nebo málo? Pro mě je to nepředstavitelné číslo, tak, přesně, pro, jako pro většinu přesně, občanů. Přesně tak. Čili, a je to, je to zcela správně, že je to nepředstavitelné, protože to absolutní číslo nám neříká vůbec nic o tom, hmm. jestli ta míra zadluženosti je vysoká, tak akorát, nebo nízká. Tam je důležitý čili, ten vztah HDP. Ano, přesně tak, ve k HDP, ale i tam musíme dávat pozor, abychom zase nepodléhali iluzi, že přestože Česká republika, já teď tady mám nějaký graf, aktuálně. Sedmou nejméně zadluženou zemí v rámci Evropské unie, co tedy do podílu veřejného dluhu na HDP, jsme bezpečně pod tou hladinou 60%, kterou připouští fiskální pravidla Evropské unie, tak ale to pro nás nemá být nějaké ukolébání, že jsme v pořádku nebo že jsme v pohodě. Jenom připomínám, že do covidové krize jsme vstupovali s veřejným dluhem na úrovni zhruba 30% HDP a během těch dvou, tří let se ta míra zadluženosti dostala až přes 40%, jo? Zhrub někam blízko 45%. Čili i v těch relativních číslech ta dynamika dluhu byla poměrně vysoká. Vlastně ten dluh nám vzrostl o polovinu, protože tři, ze 30 na 45 zhruba to je vlastně o 50%. Jo? polovina z 30 je 15, 15% bodu nahoru, takže o 50%. A tahle ta dynamika byla velmi nebezpečná. Tu se nějak podařilo stabilizovat, ale pořád ten vládní dluh, nebo ten veřejný dluh v poměru k HDP mírně narůstá. A my jsme nedávno vydali zprávu o dlouhodobé udržitelnosti veřejných financí, kterou vydáváme každý rok a podle, podle těch projekcí to vypadá, že někde kolem roku 2038 narazíme na tzv. dluhovou brzdu. To znamená, že náš veřejný dluh bude v tom poměru k HDP někdy na 55%. Pokud se to stane, tak vlastně to znamená, že my potom budeme muset prakticky z roku na rok představit takový návrh státního rozpočtu, aby veřejné finance jako celek byly vyrovnané. Aby se zase ten poměr dluhu k HDP dostal pod těch 55%. Jo. Takže hmm absolutních číslech, těch nominálních, těch bilionech je to nepředstavitelná částka, v poměru k HDP už je to představitelnější, v poměru k HDP jsme na tom relativně dobře v porovnání s jinými zeměmi Evropské unie, ale nemělo by to pro nás znamenat, že se nemusíme starat o rovnováhu veřejných financí, protože mimo jiné v 30. letech a později začnou do důchodu od, odcházet silné populační roči, ročníky 70. let a bude tam výrazně růst tlak na penzijní systém, který se bude propadat do stále hlubších schodků. Hmm. Já ještě připomenu to, že vláda před rokem a půl představila ozdravný plán pro veřejné finance Česko ve formě. Petr Fila navíc slibil opatření, která by měla snižovat strukturální deficit o 1% HDP ročně. Tehdy opozice reagovala s tím, že takové tempo je moc rychlé, doporučovala 0,5%, není to ale není ani těch 0,5%. Takže je to současné tempo konsolidace z vašeho pohledu dostatečné? No, tak my bychom si samozřejmě dovedli představit mnohem rychlejší tempo konsolidace. Nicméně v rámci toho konsolidačního balíčku byl i novelizován zákon o pravidlech rozpočtové odpovědnosti, což je mimo jiné, my tomu říkáme i náš zákon, protože upravuje i fungování Národní rozpočtové rady. A tam byly přesně narýsované schody, jakým se ten strukturální schodek má postupně vracet k nějaké z našeho pohledu ještě bezpečné hladině a to je minus 1% HDP. Čili my se z nějaké úrovně minus 2,75% hmm. HDP, což je definované pro letošní rok, máme každý rok zlepšovat o půl procentního bodu až právě někde k tomu jednomu procentu v roce 2028. A my po těch od... schodech nejdeme zatím? No, my, za, my za ni, zatím po nich jdeme, Opravdu se nám jako daří ten Jen strukturální tak, tak, tedy, schodek tak. držet mírně nad těmi, to <laughs> znamená v lepších číslech, ale zdá se, že už třeba v roce 26 nebo 27 budeme mít problém se do těch schodů vejít. Hmm. Což znamená, že příští vláda, ať už bude jakákoliv, bude muset opět přijmout nějaká opatření, aby se ten strukturální schodek snížil. Hmm. A to jsou jaká? Protože pojďme se tady podívat. Ono se mluví o tom, že jedním z problémů vlastně státního rozpočtu je i to, že opravdu velkou část tvoří ty mandatorní nebo kvazi mandatorní hmm. výdaje. Tak jakou tam máme vlastně možnost vůbec toto nějakým způsobem, ten směr, kterým teď jdeme po těch schodech, změnit? Tak nemáme jinou možnost, než sahat do příjmové nebo do výdejové strany. Tak se pojďme podívat na tu příjmovou možná. Uh, tak na příjmové straně tam. zvyšování Budu opakovat to, co my jsme opakovaně říkali v našich stanoviscích, že stále minimálně polovinu toho problému, té nerovnováhy veřejných financí, uh, tady máme kvůli tomu takzvanému zrušení superhrubé mzdy. Které začalo fungovat od roku 2021. Tam se bavíme v dnešních číslech o nějakých, řekněme, 120-130 miliardách ročně. Takže kdybychom vrátili to zdanění, neříkám, že se musí stoprocentně vrátit ten koncept té superhrubé mzdy, ale ta míra zdanění, kdyby se vrátila na tehdejší úroveň, tak bychom v podstatě měli polovinu toho toho schodku vyřešenou. A to by se dotklo zase těch lidí, kteří už teď mají poměrně složité situace. Tak není tam nějaké řešení, které by se možná nedotklo těch běžných občanů. Respektive já chápu, že navýšení daní se vždycky dotkne našich občanů, logicky. Ale ono se nabízí i například daň z nemovitosti, která, která je kritizována i organizacemi ta evropskými. To ta se taky dotkne občanů, že? To se Jistě, možná ale... dokonce dotkne víc ještě občanů, kteří nemají nějaký příjem ze zaměstnání, třeba seniorů. Tam, se jich tam to... by se to dalo určitě upravit tak, aby se to dotklo lidí, kteří možná s těmi nemovitostmi více podnikají a tak dále. To by nebyla cesta? Eh, tak asi byla, ale to se bavíme o jednotkách miliard. To jako tam a kterým asi máme může... zdení tichého vína, které je takovým oblíbeným tématem této vlády? Souhlas. Já jsem osobně zastánce toho, aby se spotřební daň platila i z tichého vína, ale zase mm -hmm. jsou to jednotky miliard, nejsou to ani desítky. Takže z vašeho pohledu, z pohledu rady, by tím hlavním nástrojem mělo být znovu, mělo být znovu zavedení superhrubé mzdy? Neříkám znovu zavedení, mm -hmm. ale když se budeme bavit o konceptu, jak je, jak je, jak je ta daň dnes, nese se platí daň z hrubé mzdy, tak místo 15% by ta sazba byla třeba 19%, tak zhruba mm -hmm. by odpovídalo té míře uh, zdanění. Jasně, tam, tam bychom dokázali získat do rozpočtu jako pravdu rozhodující část těch peněz. No a pak ruku v ruce s tím ale musí opravdu ta debata o tom, co všechno chceme po státu, aby nám financoval. Mm -hmm. A podle toho my jsme schopni potom nastavit, jak velký ten stát vlastně má být, kolik má mít zaměstnanců a tak dále. Je, Kdy... Jako jiná, jiná možnost není. A když se zamyslíme nad tím, co by ten stát měl financovat, co by tedy stát nemusel už financovat, co doteď financuje? Tak myslím, že by třeba nemusel financovat něco, co dokáže celkem solidně obsloužit soukromý sektor. Nevím. Jako například? Uh, tak dobře, tak pouštíme se na tenký let, ale dovedu si představit, aby se nějak zvýšilo financování. Privátní financování třeba ve zdravotnictví, což nutně neznamená jenom, že budu platit u lékaře nebudu, nebo že budu platit v nemocnici za operaci slepého střeva, ale třeba uh, mít tam systém soukromého připojištění. To si myslím, že by jako minimálně stálo za hmm. úvahu. Pojďme se tady podívat na tu přímovou uh, část. Hmm. Uh, co by se dalo zlepšit tam? U příjmové části. Ano. A pardon, já jsem. Uh, teď jsme se o příjmové uh, bavili. Promiňte, pojďme se podívat na ty výdeje. tak kde bychom tam mohli šetřit? Tak když se podíváme třeba na to, jaké videové položky nám nejvíce narostly třeba od covidu, tak jsou to ku podivu ty největší, to znamená výdaje na školství, na zdravotnictví, na obranu a na důchody. Mm -hmm. no, pak už je jenom otázka politické vůle a odvahy do těch položek nějak lidově řečeno říznout. Když se tedy podíváme na to, že příští rok dojde s největší pravděpodobností k změně garnitury, hmm. experti dlouhodobě se shodují v tom, že České republice skutečně chybí nějaká strategie, která by mířila až za to funkční období té jedné vlády. Tak jak podle vás sněmovní volby ovlivní to směřování a vůbec kondici české ekonomiky? Když tak různě poslouchám politiky z různých stran, tak se obávám, že. Když se dneska bavíme o tom, že naše veřejné finance jsou v nerovnováze kolem 3 hrubého domácího produktu, tak, tak se trošku obávám, že nás čekají uh, horší časy a že ještě na tu debatu uh, současnou budeme uh, vzpomínat s nostalgií a se slzou v oku, protože se obávám, že um, pokud by skutečně mělo být realizováno to všechno, co různí politici říkají, tak budeme směřovat k nějaké nerovnováze kolem, já nevím, 4, 5, 6 hrubého domácího produktu. A když se na nás naši diváci dívají na tento rozhovor, tak co to pro ně to horší znamená v takovém tom praktickém životě? Tak tam je totiž nebezpečí v tom, že ono to jako bezprostředně v tom krátkodobém časovém horizontu jako nepocítíme. Jo? Když si vzpomeneme, vzpomeneme na COVID, tak tam taky jako ta nerovnováha veřejných financí šla opravdu velice hluboko a jako v podstatě to vypadalo, že to je všechno v pořádku, že se nic moc neděje. OK, měli jsme inflaci, tak to je tak asi jediný projev, který možná trošku s tím byl spojený ale problém je v tom, že ty negativní dopady nás doženou až v nějakém tom středně, až dlouhodobém horizontu. A to už jako, pak je otázka, jak, který volič myslí dlouho dopředu. Hmm. A když se podíváme na ten střednědobý dlouhodobý horizont, tak co to znamená? Nebude na důchody? Nebude mít z čeho financovat zdravotní. Minimálně se nám bude, bude, se nám dále zvyšovat dluhová služba, to znamená úroky, které platíme z luhu. Jenom pro informaci, a to taky ta informace už celkem, celkem často koluje v ETRu. Letos výdaje na dluhovou službu budou někde kolem 100 miliard, příští rok to bude už víc než 100 miliard. Jde o to, že se výdaje na dluhovou službu zvyšují i v poměru k HDP. My jsme byli někde na úrovni 0,7-0,6 HDP před COVIDem, teď úspěšně směřujeme k 1,5%, což je dvojnásobek. A problém je, že toto jsou výdaje, které my musíme vydat jako první. To je prostě mandatorní výdaje číslo jedna. Čili pokud my utratíme 100 a více miliard, protože v letech 26, 26, 27 to bude samozřejmě mnohem víc než 100 miliard, tak o to musíme zase krotit výdaje jiné, které by byly pro nás nějakým způsobem užitečné. Čili my v podstatě, nechci to říkat úplně jako banálně, ale tím, že vytváříme každý rok takhle hluboké schodky, tak tím jako projídáme tu svoji budoucnost. A když tím nic nebudeme dělat, tak nás to samozřejmě jednoho dne dožene. a to, jak daleko ten okamžik je, tak to záleží na tom, jestli se tím veřejným financím budeme chovat alespoň trochu zodpovědně. To znamená, budeme se snažit tu trajektorii obrátit směrem aspoň k té vyrovnanosti a tu trajektorii zachováme. A nebo když řekneme, to nás nezajímá, my teďka prostě máme tady nějaké krátkodobé cíle, pojďme teďka klidně ten schodek ještě prohloubit a to ať potom řeší někdo další, no tak to je jako pro mě nebo za mě taková trochu, trochu riskantní cesta, když to řeknu velmi kvalitně. Tolik ekonoma člen Národní rozpočtové rady Petr Musil, já vám děkuji, že jste se na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou. Díky za pozvání a hezký den vám i vašim posluchačům, divákům, posluchačkám a diváčkám. Děkujeme. A to už je z dnešního epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Poslechnout si nás také můžete na všech podcastových platformách. Já se pro dnešek loučím a těšíme se opět zítra. Na viděnou.